jak se to ego projevuje a jak je důležité ho prokouknout, to znamená uvidět to své zranění, aby mohlo být uzdraveno a nemuseli jsme používat ty obranné mechanismy, o kterých jsem mluvila. Je to tedy pýcha, agrese, vzdor, někdo to má jako urážení, pocit ukřivděnosti, pocit, že se musí obhajovat. To všechno je ego. A bývá to tak spojeno s člověkem, tak se s tím stotožňuje, že si to ani neuvědomuje. A tehdy, pokud tomuto člověku chceme pomoci, tak to nejlepší je se nehádat, vysvětlovat, pokud ten člověk je otevřený, chce to pochopit. Pokud je to člověk, který na sobě nepracuje a nemá zájem, tak ho musíme respektovat i v té volbě. Nechci s tím nic mít. A vlastně takový člověk, který nechce na sobě pracovat, nepřemýšlí o sobě, tak má pocit a potřebu obviňovat stále druhé. A pro něho je lekce ta, že ho ti nejbližší opouštějí nebo se vzdalují od něho. A to je pro něj lekce, díky které může pochopit a poznat, že nejedná dobře. Samozřejmě, že někdy ani toto nepomůže. My si musíme vždy chránit hlavně sebe v tom přístupu, abychom se nedávali přes příliš, protože takovýto člověk, který je v egu a reaguje tím obranným mechanismem, může hodně ublížit. A naším cílem je vždycky najít tu míru, kam máme jít, tak aby nás to neohrožovalo. A pokud cítíme to světýlko naděje, tak jako duchovní průvodci bychom měli a svítit lidem, který máme rádi, abychom jim pomohli ukázat tu cestu a nasměrovali je, jak kráčet, aby se z těch spárů toho ega vymanili. Co znamená vymanit se ze spáru ega? Uzdravit tu svoji zraněnou část. My těch zraněných částí můžeme mít spoustu a věnovat se jim, přiznat si to, přijmout a být k sobě zároveň laskavý, ne tvrdý a odpouštět si, protože my s tím zraněním můžeme kráčet poměrně dlouhou dobu a to zanechává mnoho paseky, protože každá reakce na základě zraněné části, ten obranný mechanismus způsobuje bolest a nejvíc se samozřejmě si ten člověk ubližuje sám, protože se oddaluje od těch druhých, přestává si s nimi rozumět, připadá si povýšeně nebo více nadřazeně a tím se odděluje a život mu začne připadat náročný, těžký a že ho nikdo moc nechápe. Takže to je takový úvod k tomu zranění a každý jsme si tím museli projít, protože každý jsme tu výchovu měli nějakou a tam těch traumat, toho odmítnutí, kdy jsme byli otevření, ta dušička zažila spoustu a proto vědomý člověk, vyzrálý, který chce pracovat, by si měl přiznat, že každá situace, která se ho dotýká emočně, nepříjemnými pocity, osobně se ho něco dotýká, je právě to zraněné ego.